Před několika dny vyšla již 10. recenze a tak je na čase, abych napravil to, co jsem ještě neudělal. Vážení diváci, pozorně poslouchejte. Základní informace o Metrobusu. Metrobus vzniká v návaznosti na Aslanexovy začátky na YouTube s čistě dopravním tématem na jaře 2014. První video o zastávce Sklářská se objevuje 29. dubna a přesně od tohoto dne vychází na tomto kanále každých 14 dní série nazvaná Metrobus recenze, která hezky postupně, jednu po jedné, projíždí pražské autobusové i tramvajové zastávky pražské hromadné dopravy. Video shrne technické i vizuální aspekty, okolí, název, obsluhu a vše, co se o zastávce dá říct, do několika minut. Ale městská hromadná doprava není jen o zastávkách. Projekt Metrobus čítá mnohem víc. Plánujeme další pořady o zajímavostech, obyčejnostech i novinkách. Ale až se k tomu dostaneme, budeme v mnoha lidech vytvářet vyčerpávající zpravodajství o pražské hromadné dopravě. A třeba ještě víc. Jenže ty lidi musíte být vy. Jestli máš jen trochu chuť, napiš na náš e-mail nebo kamkoliv jinam a my tě zkusíme zapojit. Potřebujeme zájem a spolehlivost. Nic víc. Takže ještě jednou. Metrobus recenze každé sudé úterý ve 14 hodin na YouTube metrobus.cz. Zapojte se do projektu na metrobus@vsechno-atd.cz. A teď ještě novinky. Po 10. recenzi přichází nové hodnocení zastávek, protože to minulé nedávalo moc smysl. Nově budou zastávky hodnoceny ve 2%. První za pocit, jak zastávka působí, jak hezky se na ní člověk cítí a jak moc se tam máte podívat sami. Druhé hodnocení realita naopak hodnotí technickou zdařilost zastávky a to ve srovnání s potřebou. Pokud zastávka s 20 lidmi denně nebude mít přístřešek, ztratí menší počet bodů, než pokud bude střížka chybět na přestupní zastávce s autobusem každé 4 minuty. A ještě otázky na komunitu, abychom mohli zlepšit naši tvorbu. Ocenil bys raději delší recenze s více záběry, i kdyby se ve videu pořád nemluvilo? Jaký další pořad bys na Metrobusu viděl nejraději? Zkus odpovědět do komentářů pod video. Čím víc napíšeš, tím líp. Bonus. Pokud si dokoukáš sem a máš zájem o jedno jiné testovací dopravní video z nedávné dvoudenní výluky, klikni sem a užij si ho.